Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 9 strana 7 cvičení 1. Přečteme si zadání. Jednu část kruhu devítinu vybarvěte žlutě. Podle obrázků sestavte příklady a vypočítejte. Domnívám se, že jedna devítina je jedna z devíti stejných částí, ale podívám se na Matýskou kouzelnou tabuli. Takže opět předklop. Pokládám, že Matýsek rozdělí koláč na devět stejně velkých částí. Na každé části bude stejný počet zrníček. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže ano, předpoklad se naplnil a jedna ta část je jedna devítina. Vrátím se do cvičení, vezmu si šlutou pastelku a vybarvuji Jednu devítinu. Tak, mám vybarvené devítiny. No a co teďka? Sestavit příklady. Celý kruh žetony sečtu hodnotu všech uh, žetonů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dělím na devítiny, čili dělím devíti. 9 děleno devíti rovná se 1. Kruh se žetony...

na devítiny, čili děleno devíti rovná se 3. V prvním řádku by to jako ukázka stačilo, podívám se ještě na druhý řádek. Tady mám 6 a já to udělám podobně jako takhle u té trojky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opravdu to jsou devítiny, čili 9 krát 6 rovná se 54 děleno 9 rovná se 6. Tak podobným způsobem Doplníte všechny příklady, no a dostanete se k takovémuhle přehledu dělení číslem 9, kde máte všechny násobky čísla 9, 0, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 89, 81, 90 vyděleny 9. No a zde jsou jejich devítiny. Pojďme se podívat na Pexaso. A zkusit si ty příklady vypočítat. Takže 18 děleno 9. Kdo neví i hned z hlavy 9, 18. Pomůžete si opakovaným sčítáním rovná se 2. Tak, já jsem to tam neoznačil. 45 děleno 9. Někdo už ví, že je to? Neřeknu. Kdo neví, říká si řadu 9, 18, 27, 36, 45. Kolikrát jsem to přičetl pětkrát. Kdo ví, který příklad rovná se 10? 90 děleno 9. 81 děleno 9. 9. Který příklad rovná se 3? 9, 18, 27. Teď jsem vám napověděl. 27 děleno 9. Který příklad rovná se

Vy si dodělejte devítiny, vy udělejte si tam příklady, naučte se příklady tak, abyste je věděli hnedka, výsledky z paměti a pokud ne, tak abyste perfektně uměli řadu násobků devíti.